Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Že nechtěl, aby jsme to fakt vydali v tomhle. Ok, ještě někdo se ptal, kdo tam je? Perníček! Jej! On nás otevřel, to ne! Čus, já jsem další videjka a dneska to je další videjko z dalších vánočních map a dneska je tady se mnou Vita! Čau! Možná nějaká holka spíš, ale jedno. Nicméně dneska tady máme Find a Button mapu, která bude takováhle ladina do vánočního stylu, ve kterým budeme mít 12 levelů. Ne, 12 levelů možná ne, to tady bylo nějak napsáno, že tady je to 12 těch kostýmů potom tady máme, to ne. Nevím tím pádem, kolik tady bude map. Kolik si myslíš, že tady bude map? 3. 10, já zkusím. Uvidíme, jak to dopadne. Ok, ale máme tady 12 kostýmů, co si můžeme dát na sebe, takže kámo, vybírej si jeden z těch kostýmů. Je tady fakt spousta kostýmů, tady máš třeba perníčka, kámo. Který má teda... Perníčka? Má perníčka, který má teda chleba místo perníčku, což nechápu. Vybírám. Kámo, tak to vypadá suprové, hej. Co to? Kámo! To je top! Já chci tohle. Oh yeah. Jo, bože, jako jde skeleton. Yes. Mně se nejvíc líbí prostě ten ksicht prostě jeho, hej, takový sněhulák prostě, hej. Ok, to si vezmeme na zač... Co to je? No to... To je lepší. Ok, Pingu, kámo, Pingu, hej. Pingu, oh. Yes. Tady, Santa Rule Book, to nebudem číst. Jsou nějaký pravidla, ne? Dobří. Na to jsme moc dobří, to nepotřebujeme vůbec určitě, se myslím. No, taky ne asi, prostě pravidla nečteme, to je nic takový, no. Ok lidi, takže jdeme se na to vrhnout, že to je teda klasická find the button mapa, ve který budeme teda, hledat prostě normální tlačítka, takže uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že se vám bude velký líbil, pokud hoďte like a hej, můžu to mít dokonce nějaký příběh, ale já to kašlem, hej. Tohle je moje první takováhle mapa, upřímně. Jo? Jako, ty jsi takovýho nehrál? V životě jsem to nehrál, viděl jsem to na YouTube a v životě jsem to nehrál, takže fakt nevím. Ok, level 1, Tiny House. Tož je jako, že máme hledat tlačítka, jo? Prostě tlačítko, jenom jedno tlačítko, kámo. Někde okay. Co je tady, kámo? Jo. Excuse me, are there any weird switches or aha, my se jich ptáme jakože, what the f? Aha, there aren't, I think there aren't any... A pak jenom, no. Žou. Ok, kam, ale fakt nevím, kde máme jako najít nějaký button, to tady bude fakt úplně docela... Máš? Tady to je čokoláda. Kde? A tady toho, to, co máš v ruce. Aha. moc jako čokoláda nevypadá. No, nebudu radši nic říkat, dobře. Kámo, podle mě to bude... Bez řeči. Jo. Podle mě to bude někde úplně tajně schovaný, fakt, protože... To je na první level? Já to vidím. Máš ho. To? Jo, je tady. Počkej, kde ho máš? Tam úplně někde v rohu? Tady je. Nade mnou. A jo! Oh yeah. Oh, kámo, úplně... Oh, krásně skrytý. Jsem tam nějaký lagy. Oh. Yes. Oh, kudy teď? What? No to mi teda pověz, kámo. Tady je, podle mě to nějaká Santova vesnice. Jako to máme hledat někde tady mezi těma dárkama? Tady máme bakery, ale já nevím, jestli to... Kámo, kam máme jít do háje? Já tam za tebou ani nemohl, ale nevadí. Tady hodáme do toho baráku. Jo, jdem do toho baráku. Tady v tomto baráku jsme... Tady by to snad nedali, ne? Byli nebo? Aha. Hej, kámo, v tomto baráku jsme byli nebo ne? Podle mě jo. Ne, nebyli? Jo, byli, tady jo, koukej. Jo, to je pravda. No takže jdeme do toho druhého, to je zatím, kámo, na 100% tam do toho musíme. Určo. To bude 100%, yes. Jdem tam dovnitř, kámo. Jo, level 2, Village Bakery. Village Bakery. Tak pojď, takže tady jo. Tady nikde musí být button. O, tady tak se zeptáme kamaráda. Excuse me, do you know why, I would ask for that, but we don't like to talk about it usually. Dobrý, tak jdeme se podívat nahoru do knihovny. Kámo, já jsem tady našel... On se mnou o tom nechce mluvit, ale chce, aby jsme se podívali sem. Problém je ten, že my se sem nedostanem. Kam se nedostanem? Ty jsi tam nahoře někde? Jo, já jsem byl tady v nějaký pekárně ještě, no. Aha, my se sem nedostanem. Oh. Co? My mu na 100% budeme muset něco přinést, o co, že jo?
Myslíš? Počkej, co on to tady říkal? No, tam je napsáno, že proč to nejde. If you'd like to know, you can go check the library upstairs. Právě. Proč to sakra nefunguje? Sám jsem si říkal, jestli náhodou třeba on si ten button prostě neschovává někde prostě pod sebou, ale není tam nic. Ty kráso. Nebo něco venku? Jestli to nebude fakt venku. Právě. A jakože třeba jako kolem toho baráku, vidíš to, mě se třeba někomu, mě to ani nepustí dál, jo? No právě taky ne, to musí být v tom baráku právě. Tady mi to pustí, tak já nevím. Tam mě to pustí. Ne, podle mě to má být tam vevnitř. Ale to už je třetí level, to už jako nechcem. To musí být něco vevnitř, kámo, aby nás to dostalo dovnitř, aby se tam něco zaplo, jakože, ano. Aby nás to pustilo nahoru a mohli jsme to právě udělat, ale co sakra. Please shuffle snowy feet on carpet. Jasně, že bychom si máš otřít nožky a to. Aha, pojď sem. Tady jsem právě byl, no. Ale. A? Ale co tady, že jo? Nechceš pomoct? Nemám tady něco pomoct, jakože to? Můj ten button tady někde schovaný. Právě, že to vůbec... Oh, kámo, proč? Ani pod to nemáj. Tak co je? Tak ty jsou dobře na... Jo, aha, to jsou dveře, sakra. Počkej, nemám mu dát čokoládu? Nechce čokoládu? Schválně, kámo. Mám si čokoládu. Ne? Tak prej ne, no. Kámo... PROČ?! Ještě něco mě napadlo. Find a book? No. Na té čokoládě je napsáno can break brown concrete. Jde to? Na jaký čokoládě? Tu čokoládou jestli to nemůžem rozbít. Je, promiň. Au. Počkej, to je ta čokoláda, co jsem ti hodil předtím, viď? Ano. Aha. No vidíte, já bych ji ztratil. No a on to jde? What the f? Tak jo. Máme hledat nějakou knížku, kámo, jo? Knížku. Book, Earth Reborn, Book of Patience, Book of Love, to asi ne, hej. Nebo tady bude někde ten button, hej. Hledej. Koukej se nad sebe. Protože to je taky takový, že... Ty jsi zrádný, boha. Ty krása, ty jsou náročný úplně. Co to je? To mi přijde nějaká extrémní mapa zase, ty krása, proč jsem to stahoval? Hele! Máš ho? Mám ho, jo. Kde? Can be placed on white wool. Hledáme... Bílou vlnu. Tak kde je sakra teď bílá vlna? Kámo, což to bude někde dole. Bude dole, no, saky veslom. Bílá, tady! Když to je karpet, to je karpet, kámo. Někde u nich, nebo venku? Ne, tady je sníh. Tady, mám to. Máš to? Yes, peska! Gingerbread for... Aha. Dobře. Tak jo. Někde v lese, že to teda máme někde najít, jako vážně, jo, kámo. Tak to jako nemáme šanci, ne? Tady protože ty tady furt něco říkáš, že pej, máme něco vyšetřit, ale nevím jako co budu jako vyšetřovat tady v tý a tý. V tom lese. No právě. Co to tady je, hejka? Asi dáme jít dovnitř, se veslám. Na 100 pro. Zatím to tak jako vychází. Že nechtěl, abysme to fakt vydali v tom lese. OK, že někdo se ptal, kdo tam je? Perníček! Jej! On nás otevřel, to ne. Tak to jo, kámo. A to není perníček, to je Muffin Man. Prej, on nás vyhání, ale. Bože. On nás vyhání. Ne, teď zůstaneme, budeme mu tady dělat bordel, mu to všechno sníme. Ne, asi, tak počkej, tady nic nemá. Aha, počkej, my nahoru nemůžem. Nebo jo? Nemůžem, jo. Mě to tam nechtěl, schválně dostat se tam. Tak já tady normálně jsem. Jo, nějak... jo, jde to, v pohodě. Ale tady... Tady nějaká knížka. Kámo, mám tady buttony. Ale každý button je úplně jiný, ale nic nedělá. Takže musíme najít jeden button podle mě, z nich to bude on. To si děláš, ale... 4 čestky tady jsou. Hub can break quartz. Tu páčku můžeme zničit kvarc. Can be placed on white wool, kámo, to je ono. Máme už správnej, na bílou vlnu. Tak to je s kvarcem. Tady je bílá vlna, hele. Well, that little ginger Batman is not as bad as everyone in the village. Aha, ok, tak prý nebyl tak špatnej. No, ok, jdeme dál. Velký sněhulák.
Oh. Tady kámo, hele, hele. Level 4. Old Frost Head. Frosty Head. There's something in Frosty's head? Can you help? To máme vylez až nahoru do háje. Na... Toko nechcena. No to se mi jako fakt nechce, no. Jakože parkour, kámo, vůbec. To ne, a kudy hlavně začít? No, tak tady tudy já teda nemůžu. Tady ne asi, hele. To je blbost. Tak z druhé strany? Tak je ne právě. Jak mu máme sakra pomoct, když nevíme prostě, hej. Small arms, big body, wow, same, pomlčka Santa. Ale mám tu páčku na zničení kvarce. Kvarce? Jo, kvarc. Ale... Nebude někde místo toho... Tady kámo, nich máš ten kvarc? Kde? A jo? Je, počkej, já ti to... Ne! Ne! Dobrý. Ok, bože. Dobrý, jo. Já jsem se bál toho, že teď když to pás zničíš, tak najednou to nebudeš moc jako s tím ničit, víš co. Tak. A, top. Aha, ještě nad sebou. Ještě nade mnou. Aha! Ještě, ale... Boha. Ach jo, náročný strašně tohle. To a... pojď. Máme to, pecka, co yes. Tady? No parkour. A parkour, no. No jo, no. Tak to chceš, no. A bože, tak nedává dívala. Ty? Co mám říkat já? Pojď. No. No jo, no, prostě, klasika. Víte co, lidi. Ale, zatím se docela držím. Zatím se dospadá jen, wow. No, tak já taky ne, že jo, pojď. No, jasně. Yes, mám to. Wow, pecka. Okay. A co máme dál? Do baráčku, family. Jo, tak jasně, teďko rodina půjde zpátky k sobě dohromady. Kámo, přijetí toho jako rodina. You don't want to know, přijetí, jsou hlavy. Přijetí toho jako rodina? No, spíš ne. Jako robot a ženská? Jo. Ne, že to není to, co va... Jo! No, je to tam lidi, vytaje... Ho... Nechte, budu to říkat! OK, dobrý. No, prej, you don't want to know, no. No. Ježíš Maria. Hele, Shrek, kámo! To je Grinch, hele, to není Shrek. To je Shrek. To je Grinch. Lidi, napište do komentářů, jestli si myslíte, to je Shrek nebo Grinch. To je Shrek, kámo. A ta večeře ne tady, wow. No, no. My hledáme teda další tlačítko, dobře, ale ještě to bylo někde nahoře, no. Vždycky to zatím bylo nahoře. Yes. Váně. Já už chci nějakou normální hledačku, tu jako... Já už nechci dělat nějaký úkoly náročný. Tady máš toho Grinche, kámo. No! Jasný. Ale počkej, Remember Christmas 2000... Máš to? Zas to? Jo. Protože ono se to fakt bude hodit. Počkej, to je Snowman Poop! Cože? To je... No ta věc toho sněhuláka, nebudu zprostej. Aha, jo, dobře. Prostě asi tak, no. Kámo, jinak tlačítko jako fakt žádný nevidím teda, no. Tak tady já ještě ne. Máme ještě něco tady nahoře, že by? Lizzie's Unu... Aha. To máme lístek na vlak, jsme dostali. Super. No tak ale... Nevím jako kam, proč bychom ho měli mít, boha? Tady stole chair, Joe. Kámo, tady nic není. Jaký divný. Je to divný. Je to hodně divný. Teď to bude někde, na 100%. Já si myslím, že tentokrát to bude někde dole. No, taky myslím právě, no, ale... Haa. Já to tady nikde nevidím. Já taky ne, vůbec. Jak pod stolem? Ne. Tady nic není. Regulárně vůbec nic. Tak ale... Halo, to ne. Ne, já nevím, vůbec. To je docela divný jako, tady nahoře taky nic není. Nemá to ten Grinch? No, počkej. Tady máme nějaký teda ten, nějaký dopis. I may need to cancel my current flight and switch it to a different day for import. Aha, tam je napsáno, že
Co? Možná bychom mohli... Ne, já nevím, tady je napsáno... I can't stop jumping on my bed. Kámo, počkej, my máme skákat na posteli? Nebo... Já nevím, já kámo. Já tady mám Remember Christmas 2017, Clamic on the First. Tak ale... Já nevím. Já taky ne. No yes. Lidi, jak si jsme to už našli? Vy to, zmáčni to. Je to tamhle úplně totálně nahoře. Kámo, to bych nenašel ani za nic. Na si. Prostě vůbec nevím, jako kdo toho to vymýšlel. Ale teďka tady, tady nádraží. Hele, no. Máme tady teda nějakou tu... Ten ticket. Můžu mu to dát? Ne, asi ne, kámo. Tak prostě jdem dál. Tak jdem, no. Terminal 2, train, Santa Village to... Okay. Kudy máme jet? Asi Mojko, ne? Tudy. Je! Uj, dobrý! Je, my jsme za sebou! To ne, ne. Tak jo, tak pojďme. Dobrý vlak, ty kráso. Wow, no. Kvalitní, aha. Kvalitní všech wow. Český drahy. Kamo? Kde seš? Mě to portlo. A proč mě ne? Nevím. Možná se asi portni za mnou. Jo. Dobrý. Mě to portlo PSM, jsem si říkal, co se sakra děje, hej. To je nějaká jo, čapka. Píš sem zase. Wow, ty dobrý sáně. Dobrý sáně, no. Je. Yeah. 6 Santa Workshop. O, oh, a jsme vnitř, taky, o. Oh. Dobře. Jo. A tady teda máme jako něco hledat, jo, to se jako zbláznili, ne? Jo, že jestli tady něco máme hledat, tak jsme v pr... No, to je ono. Já jsem schválně ještě šel nahoru, jestli něco tady jako bude. To podle mě zase bude nahoře. Jo, kámo, to bude... Čo má to? To je na 100% nějaký parkour. No. No ne. Neříkej, že ne, kámo, na 100%. Posluže se tady někam... Hele? No tady už nemůžu jít dál. Víš, co mě napadlo? Nemůžu jít dále nahoru? Ne. To já nevím. Tak je docela jakože zajímavý, že podle mě tamhle přesto, jak to tam máme, že přesto tam podle mě se máš dostat. No a zkus to buď se dostat sem, anebo sem. Tady ne, tady tam je nějaký, tam je nějaká ta bariéra. No. Co je v tom dárku, kámo? Can be placed on light grey wool. To je ono, jo, button. Tak hledáme světle šedou vodu. Au. Jo. Tak počkej. Světle šedá, tady máme teda, hele, je Santa. Pecka. A mám tam nějakou věc, počkej, ukaž to. Knížka. No, aha. Co tam? Má tady jakoby seznam těch zlejch a těch hodných dětí. Aha. OK. Super. Kde hledám je... tu šedou vodu. Právě, šedá. Šedá. Light grey. Tak ale. Tady nikde není. Kámo, našel jsem to. Kde to je? Pojď tady jenom za mnou dolů, fakt jako tohle. Já jsem si říkal, že tady kolem toho šedivý a to bude ještě. Ježiši. No tak jako. Ale. Nic se nestane? No je to z druhé strany? Ne. What the fuck? Halo? Nemůžu to zničit? Zkus to zničit, schválně. To by to jde. Aha. Jo. Ups. OK. Ale tak to je docela jakože divný, abych se přiznal, že to jde jako takhle zničit. Něco mi říká, že jsme trošku zničili mapu. Malinko, ale jako nevadí. Já se stejně myslím, že... No, jo. jo, pomoc. Kámo, ne, počkej, já nevidím ani prd. No pojď, prosím tě. Ale největší problém je to, že... Počkej, já tady dám tohoto. Já nemůžu nic ničit, já mám furt adventure mode. Bože. Okej, okay, tak jednoduše. No.
No, takže tak. OK lidi, já myslím, že tímhletím to je v podstatě asi všechno z těch mapy, protože tak nějak koukám jako i ven a tam jakoby nic není. Počkej, nebo zmáčkni to. Já jsem teďku tady něco slyšel. Nic se neděje. Předtím jsem tady slyšel nějaký piston, tak nevím vůbec. Oh, jo! Co? Button, kámo! Aha! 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 Dobře! Tak počkej. To je šíleně random, ou. Yeah, pardon. Dobrý. Yay, Merry Christmas! A to je všechno? Jo! Oh, yeah. Wow! Ty kráso. Tak to jo, to poslední bylo fakt náročný, ale. To jsem se jako toho vůbec jako nedokázal všimnout, jako. Taky ne, to vůbec. Jako ten sněhulák. A já jsem ještě ty pece sledoval právě, jenom prostě fakt jsem to nenašel. No, ne asi. A jako právě si říct, že ten sněhulákův outfit, ten jeho ksich, tak jako to odpovídá jako tomu, co jako si myslím o tom posledním levelu, jo. Nechápu ani výraz. Taky to, dobře. OK, no. Lidi, já myslím, že to bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a koukněte se určitě k videovi, protože jsme tam k němu taky nějaký vánoční lucky bloky, takže určitě by vás to zajímalo. A asi tak. Doufám, že se vám video líbilo a my se uvidíme někdy příště. Zatím. Čau.